vítám zase zpět a dneska si dáme tady tuto mapu. Viděl jsem, tak to asi nevím. To bych nechtěl dostat tam do hlavy. A jestli dostanu, tak to bude zlé. Ne. Jak se dostat ven? To mi řekněte, jak se dostat. No tak zkusíme. Zetko. A pojď, dostaneme se ven. Pojď. Tak to je v čudu. Jednoduše řečeno v čudu. Ajaje, ne, prosím. Ajajajajaja, au. Já už asi jak to dělat. Sakra. Takhle se nebude, dáme jinčí mapu. Když tak mi napište do komentářů, jak to má být, protože já už vážně nevím. Možná od toho teď tam šumí, protože si upravuju mikrofon. Nevím, jak mě půjde slyšet. A jo, tak ten level, který jsem možná natočil, to nevím. To mě opravdu, ta sranda, to... Bum, do dveří. Kaj ty lezeš? Šreku, kaj lezeš? Tak to byl dobrý skokát už. Třáp. Ale ještě žijem. Jedeme dále. Tak to je dobré. To možná ani jaj. Jo, tu ten typek je fakt dobrý, no. Říkat. To jim proč mu dělal. Ale jedeme dál. Jak vidíte, tak máme 11, 13 FPS. Kráp. Zůstaň tam, hajzle. Ty hajzlat, mě chytil, pomoc. Help me. Utíkáme. Když jak nevím, mi můžete poradit. To jsem posral. Ale ne, neposral jsem to, pojď. Můžete mi potom dokážu poradit, kde sehnat levně Happy Wheels novou verzi. A to se mi zdá, že tam musíte startnout. To se posralo. Když tak ne, tak mi pošlete do komentářů tu verzi. Nebo tu stránku, kde se to levně sežene. To bylo ale jasné. Počkat. Počural. Komentářů, jestli se struhně play a to, takže já jsem přes net. Čau zatím. Že jsem tady, mám to přes internet. Zase přes tady hry. A dáme si... Icons Happening. Ale to si dáme a je to... A můžeme si vybrat charakter. Tak si dáme fotra se sínem. Sínak. A jedeme bomby. Aha, to je to. Aha, to je tam nahoře. Jaj. Tak jademy bomby. Jademy. Come on, jedeme bomby. Stále se blížíme, synáčku. Au. To nevím, jestli bych přežil v reálu, ale žijeme stále. Synu, ty se nějak buguješ. Tak to bylo hodně těsné. A to taky. Synu, ještě žiješ? Měj se dobře. V hrobu to možná ani nebudeme. V hrobu toho se asi ani nedožijem. Je to nadlouho.
Stále jedeme dále, stále jedeme dále. Nevím proč, ale když natáčím, no tak se mi to strašně laguje. A to i když mám na nejmenší kvalitu. Strašně. Vidíte ty FPS, 4, 3 FPS. Lag jak. 1 FPS, ty brďo. Maximum to chytám na tom netu 10 FPS a... Možná se teďko něco v později slyšeli, ne, tak to byla Segra. A právě jsme se rozcupali na cucký. A si změníme charakter. Dáme si tam dědečka. Do toho vydrží nejdýl. A nožičky stále letí. Dáme change character. Dáme si bučoka, jestli můžeme. A bučoka nemůžeme. Jo, ten to nepřežije hnedka, ten bude hnedka dole. Tak toho si dáme. A s ním bych aj mohl ukončit tento level. Jademe bomby! Naschle. Hele, tam je auto. To se bude hodit. A míčuda. Jademe bomby. Wow. Jedeme. Tak to musí bolet. Ale ještě jede. Tak čau noho. Ještě jedeme. Ale žijem. Nohy nemáme, ale žijeme. Snad dojedeme bezpečně do práce. Když se dívat pořád na ty schody, no tak se zdá, že jedete nahoru, jenže jedete dolů. A je to nebezpečné. Do popisku videa vám dám tuto stránku. Už se mě někdo ptal, jak se jmenuje. Opakuju, Superhry. Bylo to v prvním videu. Příje tam psal, že mě jde špatně slyšet, no tak to je asi tím, že má buď špatně nastavenou hlasitost a my letíme bez vozítka. To je špatný. Čau vozítko, máme vozítko, máme zradlí. A ne, ztratili jsme helmu, to je špatné, jak já nevím co. Je to tak špatné, že jsme ztratili naši helmičku. Ale ještě jedeme, ještě jedeme, ještě jedeme. Ještě jedeme, ještě jedeme, ještě jedeme. Jo, my jsme to dojeli. Takže jsme to nedojeli, dojeli jsme tím nejdál. Možná v tom videu jsme dojeli dál. To je nemožné. Au. Ještě jedeme. Stále jedeme. To jako to nic. Wow, tak ty má dobrou voz. Au. Jedeme, jedeme, čusák, čuslí, já ještě jedu. Možná mě to hodně slyšíte. Teď mikrofonem, ale teď i pítač radši hlasitěc a možná už zase let. Tak já zatanu. OK. Ale dobře na pozu, možná to ještě jdeme. Možná, a možná asi ne. Jo, my letíme. Wow. My letíme. Takže čau, letíme. No nemá. Pomáháme. Ne. Hele, čau noha. Už nemáme. My nemáme prdel. Hele, to je vozík. Když tak, no, tak se dívejte na moje ručičky. Jak se chcou dostat pryč. Pojď. To musí bolet. Pojď. Ty noha, kaj mi šaháš. Moje koule, stále to cítím. Pojď. Vozíku, pomáháš nám, dobré. Jsi hodný. Ještě žijeme, ještě máme hlavu, to je hlavní důkaz. A teď nevím, co se stalo. Stojíme na místě. Jedeme dál. No nic, tak to zkusíme s jinším charakterem. Ne, dáme jinší. Ohodnotíme to 4 hvězdičkama za snahu a za blbost. A musíme mít na to full verzi. Dáme si the large Satan eats you.